Martin Podhrázký, třetí muž z evropských her v rychlopalné pistoli na 25 metrů. Tak Martiné, první pocity vaše? Tak určitě neskutečná radost, jak za tu medaili, tak i za to účastnické místo olympiádu. Nadšení. Vybojoval jste právě tu kvótu pro olympijské hry, tak z čeho máte větší radost? Z té medaile nebo, nebo z té kvóty? Tak to je těžká otázka. <hým> možná z té medaile, ale určitě to účastnické místo na olympiádu je to, o co vlastně nám celý ten olympijský cyklus běží. Takže obrovská úleva, že je vlastně trošku splněno a ta medaile je takový bonus a s obrovskou radost. O té kvotě jste se dozvěděli ještě před tím samotným bojem o medaile, tak dokázal jste se potom koncentrovat právě na tyhle medailové boje? No ta získ, nebo vrátit se do koncentrace bylo určitě těžké, člověk už to bral, že už má trošku splněno, ale tu medaili chtěl. Taky ten začátek toho boje o medaile byl trochu horší, ale nakonec se mi povedlo se zase trošku soustředit. Povedlo se. Byl to nervózní závod? Určitě. tak ta vidina toho účastnického místa, i té medaile tu je, forma byla, tak ta nervozita je vždycky. Vy máte v individuálních startech další velké medaile, ať už je to bronz z mistrovství světa nebo dva bronzy z mistrovství Evropy, tak cítíte se jako takový bronzový muž? Takhle bych to asi neřekl. Pro mě je každá z těch medailí obrovský úspěch, ale jako bronzový muž se asi necítí. Kam přijde vaše bronzová medaile? Také je schraňuji na takovém porcelánovém krokodýlu a snažím se schovat před dětmi, takže na, kro na krokodýla. My o vás víme, že kromě toho, že skvěle střílíte, tak se také věnujete práci chirurga. Jak to jde skloubit právě s tímto docela náročným povoláním? Někdy je těžko. Často je to hodně na rodiny, která si myslím, že tím trpí asi nejvíc. Ale zatím se mi to daří, uvidíme ještě příští rok. Jak často trénujete? Tak snažím se, tak čtyřikrát v týdnu. Ne vždy se to povede ta vize teď no, v tomhle roce 2023 je jaká? Tak ještě přece máme mistrovství světa e, v srpnu, tak připravit se co je nejlépe na to, jak na individuální, tak na týmovou soutěž. Takže to je taky náš vrchol. Vybojoval jste tu kvotu, tak e, nějaká pravděpodobnost, že na ty olympijské hry odjedete, je. Změní se ta příprava pro ten rok 2024? tak to teď vlastně nedokážu říct. A jak to správně řekla, to účastnické místo je pro zemi, ne pro mě. A takže nepochybně, se, pokud se nepovede vystřílet další, budeme rozstřelovat s kolegy. A takže ta příprava se tím určitě trošku upraví. Jak jste se vlastně dostal ke střelbě? Tak to bylo ve 14 letech, kdy mě kamarád dovedl na kroužek střelby která mě vlastně začátku vůbec nebavila, ale postupem času i díky lidem, které jsem tam potkal, mě to nadchlo a zůstal jsem u toho doteď. A co vás na ní nejvíc baví? Pořád ten kolektiv, na který jsem měl obrovské štěstí a ta samotná střelba, která umožňuje se stále zlepšovat, pořád hledat nové výzvy. Je to sport, který se ne, někdy to zní trošku hloupě, ale nechá dělat do vysokého věku. Takže to na to mám rád. A co má společného střelba a chirurgie? No já se přiznám, že možná málo. Trošku rozvahy a klidu, a pečlivosti, ale jinak si myslím, že moc ne. Jste přiznal, že při střelbě nervózní býváte a když operujete, tak ano nebo ne? Ne, ne, ne. Ruce se vám netřepou. Netřepou, netřepou.